V odlehlém severu Skandinávie, kde zima nikdy nekončí a slunce se schovává za horizontem měsíce, leží malá vesnice jménem Himmelsdal. Tato zapomenutá vesnice se nachází v srdci drsné arktické krajiny, kde zima panuje po většinu roku a noční tma obklopuje svět v neodbytném tichu. Krajina kolem je divoká a nehostinná. Mrazivý vítr hvízdá mezi zakřivenými, zasněženými stromy a ledový sníh pokrývá vše jako nesmiřitelný plášť. Tento chladný a tvrdý svět se zdá být bezútěšně prázdný, kde jedinými zvuky jsou zvuky vítr a vzdálené kvílení přírody. Himmelsdal je obklopen tmavými, tajemnými lesy, které se zdají být živé v noci. Ve dne lesy stále vypadají jako mrtvé, s jejich pokroucenými větvemi a černými voskovými stíny, které se táhnou jako varovné prsty. Když nastane noc, lesy se mění v něco ještě hrůznějšího. Měsíc, pokud vůbec vyjde, vrhá slabé, studené světlo, které se jen stěží dostává skrze husté větve a zahaluje krajinu do záhadné pohřbené tmy. Vítr nese hrůzy z dávné minulosti, vytváří zvuky, které zní jako kvílení z jiného světa a přivádí k životu příběhy a legendy, které obyvatelé vesnice raději nikdy nevyprávěli. V této izolované vesnici žije Erik, mladý lovec, který je znám svou odvahou a odhodláním. V posledních týdnech se začaly šířit znepokojující zprávy o tajemných zmizeních. Nejprve zmizel starý rybář, jehož stopy se ztrácely u zamrzlého jezera, kde se objevily krvavé znamení, jako by se snažili něco zakrýt. Následoval číšník, který šel pro zásoby do vedlejší vesnice, a učitel, který zmínil podivné jevy v lese, rovněž zmizel. Každé zmizení končilo u lesa, kde se jako kouzlem ztrácelo. Erik, zaujatý neobvyklými událostmi, se rozhodl zjistit, co se skrývá v temném a děsivém lese. Jeho matka, stará bylinkářka, mu vyprávěla o dávných legendách a temných božstvech, která v těchto končinách kdysi vládla. Varovala ho, aby se nikdy nedíval přímo do očí temným bytostem, které prý v noci přicházejí z hlubin lesa. Vysvětlila mu, že tyto síly nejsou jen fyzické, ale mají moc proniknout do duší a mysli lidí. Erik se vydal na cestu do lesa, jehož stíny se zdály stále temnější a neproniknutelnější. Noc byla neúprosně černá, měsíc byl skryt za mraky a vítr nesoucí přechozí hrůzy vytvářel zvuky, které zněly jako zoufalé výkřiky. Les byl neslyšný, ale Erik měl pocit, že každé zaklapnutí větve a každý šepot vánku jsou jako tiché hrozby, které přicházejí z hlubin, kde žádný člověk neměl nikdy vkročit. Jak se Erik pohyboval hlouběji do lesa, pocítil, jak se okolní atmosféra mění. Chlad začal být intenzivnější, vzduch se zdál být těžký, jako by se člověk musel prodírat fyzickým a psychickým, hrozným tlustým mléčným chmířím. Mrazivé ticho kolem něj bylo přerušováno pouze občasnými zvuky, vzdálených zvuků, které se zdály přicházet z neznámých hlubin lesa. Po několika hodinách bloudění narazil Erik na zarostlé oltáře skryté v hluboké části lesa. Tyto oltáře byly pokryté mechem a byly lemovány krvavými symboly. Symboly a runy na oltářích vyzařovaly temnou magii a připomínaly zlaté doby, kdy lidé obětovali zvířata i lidi, aby uspokojili mocné božstvo, které žilo v lese. Oltáře byly zasypány zbytky obětí, roztrhané části těl, rozmetaná srdce a vnitřnosti, které zanechávaly krvavé skvrny na sněhu. Každý krok v blízkosti oltářů vytvářel hrůzu a každé místo, kde bylo možné vidět krve, vyzařovalo mrazivý, nepříjemný pocit. Jedné noci, kdy měsíc byl zcela skryt a vítr vytvářel zvuky jako ztracené duše, Erik a skupina vesničanů objevili starobylé obětiště ukryté hluboko v lese. Vzduch kolem obětiště byl nasáklý zvláštními šepoty, které jakoby přicházely z hlubin země a tvořily obrazce, které se neustále měnily. Temnota se zdála být živá, jako by sama měla duši a pohlcovala všechny kolem sebe. Každý krok a každý pohyb byl sledován neviditelnýma očima. Když se přiblížili k obětišti,
Viděli zohavené části těl, roztrhané vnitřnosti a srdce rozmetaná kolem oltářů. Krvavé rituály byly stále živé, s očima démonů, které zářily červeně jako krvavé hvězdy. Temné bytosti, které se v noci probudily z hlubin lesa, začaly útočit na vesnici. Jejich přítomnost byla téměř hmatatelná, přicházely z temných koutů lesa a jejich útoky byly brutální. Strach a chaos se šířily vesnicí jako mor. Každý, kdo se odvážil vyjít ven, čelil démonům, jejichž vzhled byl tak děsivý, že samotný pohled na ně vyvolával hrůzu a zoufalství. Těla vesničanů byla nalezena v roztržených pláštích, jejichž fragmenty se povalovaly v zasněženém lese. Sněhem se mísila krev, jako by se ztracené duše snažily najít klid. V zoufalém boji Erik objevil klíč k ukončení této noční můry, starý artefakt, který měl moc uzavřít bránu mezi světem živých a mrtvých. Artefakt byl ukrytý v hluboké jámě pod obětištěm, obklopený krví a zohavenými těly. Erik v poslední chvíli využil artefakt k dokončení rituálu, přičemž jeho odvaha byla jediným štítem proti temným silám, které téměř pohltily vše kolem něj. Když první světlo jara začalo prostupovat skrze temné stíny lesa, vesnice Himmelsdal se začala zotavovat. Erik, který přežil tuto noční můru, věděl, že temné síly mohou kdykoliv opět povstat. Les zůstal temným místem a vesničané si byli nyní vědomi toho, že musí být neustále ostražití. Zimní noci, které přinesly tolik hrůzy, se konečně začínají rozjasňovat, ale vzpomínky na krvavé rituály, démony a duchovní hrůzu, která ohrožovala jejich existenci, zůstanou navždy v jejich myslích jako připomínka temného světa, který téměř zničil jejich životy.